Já jsem moc ráda, že pozvání do blízkých setkání přijal můj milý kolega, herec, moderátor Martin Dejdar. Už jsme jeho hlas slyšeli a uslyšíte ho celou dobu. Samozřejmě nemusím jmenovat celou jeho tvorbu, ale aktuálně ho a stále už dlouho ho můžete sledovat jako majora. Doufám, že říkám dobře tu pozici. Já teď nevím, kapitán, major, no prostě jako Strouhala. jako Strouhala ve specialistech. To nejlepší, jasně. Vy, říkám to dobře. Strouhala ve specialistech, se sundám ta sluchátka. Tak. Ale já začnu úplně jinak, Martine. Mě to totiž překvapilo, tolikrát jsme se spolu viděli, hráli a to jsem já nevěděla. Ono nechybělo moc, nebo mi řekni, kolik chybělo, abych si tady povídala s Antonínem Námořníkem. No moc asi nechybělo, protože to byl nápad mého otce, to jméno. Ty jsi měl být Tonda, jako já mám totiž Tondu, víš, tak to proto mě to tak napadlo. Já jsem měl být Tonda totiž po učiteli mýho otce. Mm-hmm. Který se jmenoval Antonín Mikan a který ještě učil mě na základní škole u nás v Chrasti u Chrudimi. A protože můj otec přišel velmi záhy o svého otce, který byl popraven za odbojovou činnost za války, takže byl jako sám s bráchou a s maminkou, takže tenhle ten pan učitel Mikan ho tak jako učil a staral se o něj a sporty s ním dělal a tohle. Takže táta chtěl, abych se jmenoval Tonda, zřejmě zakročila matka. A to nevíš přesně, jo? Jestli tam nějaký jako debata, neříkala ne, maminka. To nevím. A takže nakonec teda Martin. Ale nevíš po kom Martin? Teda? Vůbec, netuším. Ale Tonda jsem byl, já jsem byl 17 let Tonda Maďara. To je pravda. Jo, takže vlastně Tondu jsem si užil a budu užívat dál, sice už ne jako živě, ale zdivočelá země pořád jako existuje a existovat bude. Takže Tonda vlastně skoro půlku života jsem stejně byl Tonda. Mm-hmm. Jo. A no co a ten jsem, námořník. Námořník, no to jsem chtěl být já námořník, protože táta byl námořník. A to jako asi uznáte všichni, že ve Východočeském kraji není zrovna obvyklé povolání být námořník. Takže mně se to líbilo, protože tátu všude znali. Jo, a prostě bylo to, že jo, přijel Dejdar z moře, tak to byla událost tam u nás. A tak mě to tak jako lákalo. A pak jsem si asi možná řekl, asi v 7. třídě, že možná bude jednodušší být slavný tím, že budu herec než námořník. No a stalo se. Potleskl Martina Dejdara živě. Aspoň slyšíte, že tu všichni jsme a je tu plno. No ale to dětství s tím tátou námořníkem mě zajímá. Nevím, asi je to pro nás všechny ženy vůbec jakákoliv buď uniforma nebo takováhle pozice, profese. Je to nějakým způsobem přitažlivé? Možná pak už jinak, když je to realita. Maminka by možná mohla vyprávět. Ale vnímal jsi, jako zažil jsi to námořnictví nějak na vlastní kůži s tím tátou? No Jejda, zažili jsme to hodně, protože oni tehdy měli možnost brát na nějaké cesty rodinu, ti námořníci čeští. A ty domovské přístavy byly v Polsku, to byl Gdaňsk a Gdyně, myslím, jakoby domovské přístavy české námořní plavby. A táta byl strojní důstojník a jednou si nás vzal takhle, celou rodinu, čili maminku, ségru a mě, na 7měsíční plavbu. A byli jsme s ním 7 měsíců na té lodi. Jo. A jeli jsme vlastně z toho Gdaňsku, protože tehdy byl válečný konflikt v Suezském průplavu, takže Suez byl zavřený, takže se nám to o 2,5 měsíce protáhlo, jeli jsme kolem Afriky až na Filipíny a zpátky. Jo, takže kolik ti bylo? Mně bylo 7. Takže bylo 9. Jo, 9 nebo 10. No, a pamatuješ si nějaký s těma očima, ne? Z vyprávění, nebo jako co vidíš, když si to vzpomeneš? Střípky si pamatuju, mám něco před očima. A samozřejmě díky tomu, že otec donutil ségru psát lodní deník, takže každý den musela sedět a psát, co se zažilo prostě a to. A lepily se k tomu fotky. Takže dneska si to všechno ještě můžeme vybavit, protože ten deník máme pořád, existuje. A jsou to jakoby úžasné věci samozřejmě, jako je to jako nevídaný, protože my pamatuju, že na Vánoce jsme byli v Iráku. No právě já jsem směřoval k tomu, jestli teda náhodou nechyt těch 7 měsíců i třeba v období, které právě máme v adventu nebo o Vánoci. My jsme, myslím, jeli, že to bylo v září, rovnou září nebo říjen a končili jsme na jaře. Vraceli jsme se na jaře. No. A já jsem jako byl prvňák, já jsem začal chodit do 1. třídy na škole, takže já jsem se denně učil s matkou, naši rodiče byli přísní, a ségra se učila s tátou. Denně aspoň 3-4 hodiny jsme se museli učit, aby jsme to nezanedbali, ale samozřejmě to byla pecka, protože to byla tehdy naše největší loď, kterou jsme měli ve flotile, jmenovala se Republika. Obrovská loď, ale obrovská, to si fakt nedohledla nakonec. No a zase my
jsme pro ty námořníky byli obrovský oživení jako děti, jo. Takže my jsme měli první, poslední. Pamatuju si, že tam jsem poprvé viděl, oni měli promítačku sebou a filmy. Takže Laura Hardy, jo, to prostě byl úplně jako nejvíc, jako. Pak Burianovi filmy měli, normálně jako na kotoučích, že jo, měli to všechno jako vybavení. A Tři mušketýry, to si pamatuju prostě, a to bylo furt vždycky jednou za týden, jednou za 14 dní nám dělali kino. Jo, zažili jsme úplně všechno, bouře obrovský, jako já jsem zažil právě na Filipínách, že mě začaly bolet zuby, takže jsme museli na břeh jakoby k zubaři, jo, ale ta loď byla tak velká, že nemohla do přístavu, takže pro nás jezdili takzvanou férou, člunem, jako tam jsme museli sesednout a jakýsi úředník, celník, který tam měl tu naši loď na starosti, tak jako mě vzal s otcem a s matkou, segra zůstala na lodi a vezli mě k tomu zubaři a to jako každý dítě v té době zubaře se bojí, dneska už to není tak hrozný, ale zubaře se báli vždycky všichni, že jo. Takže matka mě uklidňovala na tom křesle, že jako nebolí, nebolí, jako nebolí, a jsem byl prostě lito. Až ta filipínská sestřička už za chvíli říkala, nebolí, nebolí. Nebolí. Jo. Takže ta byla obohacena o jedno české slovo. A ani jedna neviděli, co říkají. Ne, vůbec, nebolí. Jo. Ale viděla, že to funguje, tak možná si myslela, že je to nějaký český zaklínadlo. Jo. Na nebohý děti, takže jako... No ale potom to bylo skvělý, protože my jsme měli od toho zubaře a ten celník místní, ten nás dal do nějaký hračkárny a na co jsem si ukázal, to mi koupil, jo. Tak to víš, to bylo něco, jako wow, to byla pecka. Segra naštvaná, protože ta dostala prd, že jo, ta byla na lodi chudák. No a nakonec to dopadlo tak, že mi zaslíbil dceru svoji. Fakt, ty byly 3 roky. Už v 7 letech, ty máš někde nevěstu, chlapče. Já mám nevěstu už prostě 50 let, jako jo. Takže akorát, plať mámu o tom, manželka neví ještě, to možná doví dneska. A tam už to taky nevědí, jako na těch Filipínách, jo, ale normálně, jako, mám někde fotku v takový bílý šatičky, měla holčička, vypadalo, skoro to bylo na spadnutí. Martine, pojďme ještě na chvilinku na tu loď, protože pak připlujem samozřejmě k jiným břehům našeho vyprávění. Tak co ty Vánoce, Irák, Irán? Já myslím, že v Iráku nebo v Iránu jsme byli na Vánoce. No, že to... A vzpomeneš si, jak to tam vypadalo, nebo jenom takhle to skončí to vyprávění? Ne, byli jsme to ne, v Iráku, ale, v Iránu. Samozřejmě bylo to úplně něco jiného, než jsme zažívali do té doby, než člověk zažíval potom, protože nad Vánoce byli na té lodi, čili společně s, já nevím, s 60 členou posádkou, to, že tam matka byla jediná ženská tam, jako, no jasně, protože to byli samý chlapi všude, že jo. Takže to byly takový jako velký Vánoce, krásný to bylo. A i se vařilo, i se taky tradice, všechno, stromek. Všechno, stromeček byl, koledy byly, všechno samozřejmě, protože ta posádka byla 100% česká, takže jako to bylo všechno, to bylo tradiční, akorát v těch podmínkách toho Iráku, kde je úplně jiný podnebí, jiný počasí, takže se vyběhla na palubu v trenkách, že jo. Tak jako to v té době jsme na to nebyli úplně zvyklí. Ale je to dost dlouhá doba na to, aby to jako nějak tu osobnost toho dítěte přece jenom ovlivnilo, že pozoruješ třeba tam, že vydržíš změnu, nevadí ti cestovat, nebo je to natolik jako jenom vzpomínka, že vlastně to jako se nezapíše do té osobnosti dítěte a budoucího teda dospělého, takových 7 měsíců zvláštních. Já myslím, že se to zapíše už v tom, že já mám od té doby, nevím, jestli je to díky tomu, nebo to nejsem schopen rozkodovat, miluju cestování, jedu kamkoliv velice rád a nikdy nemám nějaký takový jako a priori, že tam je něco blbýho, jo, a tohle je u nás lepší a tohle. Vždycky přijímám a snažím se přijmout to, co v té zemi prostě je, ať je to prostě jídlo, systém, cokoliv se tam jako děje, brát jako pozitivní zkušenost pro sebe, jo. Ne stát proti tomu, že oni jsou blbci, kdežto my jsme prostě geniální doma, což tak teda opravdu není. A takže myslím si, že takhle, jo, že to má i ten vliv a potom, když člověk už potom, jako když máš ten zážitek, jako což je zase výjimečný 7 měsíců skutečně někde bejt a každý týden nebo každý 20 dní v jiný zemi, na jiném kontinentu, tak já možná od té doby to cestování skutečně mám rád a už potom nejsi tak jako překvapovaný, jo, že pak jsme byli ještě někde jinde a já jsem zažil na Damu, když jsme poprvé vyjeli do zahraničí a jeli jsme na zájezd do Nantes, do Francie hrát, tak bylo spousta kolegů, kteří byli poprvé na západě, tehdy ještě, bavíme se o roce 1984-5 a byli skutečně úplně, a bylo jim už všem přes 20 a byli šokovaní někteří, ti, kteří byli poprvé venku, jo, vlastně je to najednou strašný šok, protože to, co jsme slýchávali o tom, jak to na tom západě je a jak to všechno tohle, najednou přijedeš tu hranici a
jako nevěříš, jako najednou to má strašně jakoby silný dopad na ty lidi, kteří vlastně se potkávají s tou realitou takhle pozdě, věkově a takhle naraz, jo? Že pak najednou je to, může to vést k různým i jako nepříjemným situacím. No, protože vlastně to dětství to tak dávkuje, vlastně to přijímáš přirozeněji, než vlastně v té dospělosti. Samozřejmě a dneska samozřejmě mají ty děti daleko posledních 32 let jako úplně jiný vztah i k tomu cestování. Pro ně už to není exotika, jo? Pro většinu z nich je to běžná věc, prostě dneska se sebereš, řekneš si, že zítra pojedeš do Barcelony, tak sedneš na letadlo a jedeš, jo. Nádhera, skvělý. Pro nás to prostě, pro naši generaci to byl zázrak někam vůbec jet, že jo. Takže zase se to všechno jakoby mění, čili dnešní děti i těmi jazykovými, tou jazykovou vybaveností jsou úplně jinde, než jsme byli my. A já si teď dovolím vyhlásit takovou, to jsme tady vymysleli s Martinem, Martin to vymyslel, já to jenom tlumočím, takovou malou soutěž pro vás tady v kavárně, což neznamená, že vy nemáte ostatní poslouchat nebo že nemůžete hádat, protože my i tu odpověď budeme potřebovat a bude součástí našeho povídání s Martinem, bude se týkat jeho profese. Takže Martin dává k dispozici 4 lístky, vy dáváš k dispozici. Ano. Uděláme to jako, že 2 lidi vylosujeme a každý má svůj doprovod. Ano, přesně tak. Takže 2. 2x2. Dvakrát dva. Tak my budeme asi potřebovat tím pádem, ale asi, ne vlastně, ať nám to přijdou vlastně 2 lidi pošeptat. My dáme prostě, Martin teď řekne otázku a dáme vám čas do dalšího vstupu, takže ji teď neříkejte, jo? A pak se zeptáme, kdo to ví, no, vylosujeme. A pak řekneme, jasně, pak řekneme, jestli, jo. Já jsem, ví. Protože před Vánoční... A řekni, proč jak k tomu došlo, k těm lístkům, no, jako, jak jsi to vymyslel? Já jsem to vymyslel tak, že je předvánoční čas, to znamená, že by se měli lidé obdarovávat a já jsem sám koupil lístky na svoje vlastní představení, že je někomu věnuji. Tak samozřejmě, že Google je mocná věc, ale bylo by fajn, kdyby to proběhlo tak, že byste třeba ten Google nepoužili. Si jako věříme. Že si věříme. Otázka je taková. Jestli hraju detektiva i mimo televizní obrazovku a pokud ano, tak kde? To je otázka. A teď se nehlašte, a jako si o tom přemýšlejte a poslouchejte naše povídání. A víš, co bude nejhorší, že mi ty lístky zůstanou? To nebude nikdo vědět. Já teď jenom řeším, Martina, teď jenom mé online řeším, že když se tam třeba přihlásí 10 lidí a my máme jenom jako pro 2, tak kdo první zvedne ruku, bude jako nejrychlejší. A první 2. Správnu. První 2, kdo prostě potom rychle zvednou ruku a řeknou dobrou odpověď, jo? Tak ano, jsme se dohodli. První 2, kteří řeknou správnou odpověď. Správnou odpověď. První 2 se řeknou, no jo, ale ten první řekl, ten druhý zopakuje. Já neřeknu, jestli je správná. Jo, to je pravda. Ty jsi chytrej, ty to neřekneš. Já to neřeknu, jestli to je správně. Já si počkám na první 2, kteří řeknou, že je to správně. Jo, a pak te řeknu, pravdu měl ano. Ten nebo ta. Ano, a já budu notářem tady u toho. Nestátní notář. Mimochodem, Martine, kolik vlastně teď máš věcí na repertoáru v divadle? A jsi jenom Y, ne? Jsi tak různě, ne? Já ještě upřesním k té otázce, je míněno divadlo, jo? Týká se jo, to divadlo. Takže kde jinde hraje vlastně teda Martin detektiva, než ve Specialistech? Takže na repertoíru... A teďka neříkej ty hry, že abychom neprozradili neřeknu, tu neřeknu, ale je toho poměrně dost. Já mám v Y, myslím, momentálně 3 představení v Y, pak mám 2 muzikály a nevíc, počkej, 3? Já už si to ani nemůžu zpracovat. Asi 3 možná. No, asi takových 10 představení různě, maximálně, jako různě. A 3 jsou domácí, ypsiloňácký, kde vlastně letos slavím 35. sezonu, takže 35 let už hraju v Ypsilonce. No. Mimochodem, my jsme si slíbili, ale já to udělám, já jsem to dávala totiž i do upoutávky, jo, že a vidíš, všiml jsi, že už se na to i posluchači tady ptali, na Pánskou šatnu, protože my jsme spolu minulý týden moderovali a vy jste nádherně vystřihli s kolegy z Ypsilonky prostě vaše představení Pánská šatna. A chci se dostat vůbec k improvizaci a tady k té disciplíně, která je, myslím, teda, na kterou jsi taky specialista, kromě cestování, když jsme u té specializace. Ale teď jenom řekni, než zahrajeme a než necháme vlastně přemýšlet posluchače o tvé soutěžní otázce. Jak vypadá jako nejhezčí skladba domácí pánské šatny tvojí? Koho všeho by si chtěl v pánské šatně, aby se cítil úplně nejlíp? Tak musím říct... poskládej tak, jak neexistuje. Klidně jí poskládej jako imaginární pánskou šatnu Martina Dejdara tak, abys byl úplně jako doma. Tak nejideálnější pánská šatna, kterou já jsem ji zažil, to bylo v letech, kdy jsem vlastně před těmi 35 lety do Ypsilonky nastupoval
A kdy tam byla, to bylo vlastně tehdy divadlo, které mělo skutečně na jevišti, myslím si, nejvíc jakoby hereckých hvězd vůbec jako ze všech divadel, která tehdy existovala. Takže moje ideální složení pánské šatny tehdy bylo Jirka Lábus, Olda Kaiser, Marek Eben, Honza Jiráň, Petr Vacek, který byl jako můj soukmenovník. Takže jako a spolužák? Věkově Jirka Šmicr, Broňa Poloček, ještě s Broňou Poločkem, ano, a Jirka Vimr. Jo, a to prostě, to se nedá trůfnout. Tomu úplně rozumím. Tak vy nezapomeňte na soutěžní otázku, my hrajeme, no a potom první dvě nejrychlejší správné odpovědi oceníme lístky Martina Dejdara. Tady jsou. Musím říct, že miluju ta živá vysílání. To jsou také velké improvizace, když už jsme mluvili o specialistovi na improvizace s Martinem Dejdarem a o specialistou na cestování, protože vám takhle přijde host, řekne, že si koupil lístky na svoje představení a že teď jí dá vašim hostům v živém přenosu. Vymyslí soutěžní otázku, vymyslíme na rychlo ušitá pravidla a jdeme na to, přátelé. Takže prosím vás, jdeme vyhlásit výsledky. Já jsem to zvědavý hrozně. Já taky strašně, prosím vás. Takže já jdu mezi vás a ptám se, tady máme i kameru. Takže 3, 2, 1, kdo zná odpověď, jde to ruku nahoru, nejprve nekřičíme na sebe, já přijdu s mikrofonem. Kdo si myslí, že ví odpověď na otázku, kde hraje ještě jinde v divadle Martin Dejdar detektiva? Teď. Vy se hlásíte? Musíte na hlas. Tak. Já jsem si myslela v Ypsilonce. A víte titul představení? Nevím, bohužel. Chceme i titul představení? Ne, nemusí být. Stačí divadlo. Dobře, takže jedno, ano, vy? Taky domovské divadlo, Ypsilonka. Takže si myslí, ještě budeme? Ano, obejdeme. Zádu. Máme čas do 12, není problém. Se naběháš. Divadlo Mana. Divadlo Mana tu máme. A ještě někdo má nějaký názor? Ano, paní v Proužkovaném. Mana. Mana, takže máme Ypsilonka, Ypsilonka, Mana. Mana, ještě někdo se chce přidat? Nemusíš. Nemusí, vypadá to, že někdo se trefil, přátelé. Nemusíš. Ještě aby řekl, že první Ypsilonka, druhá Mana, to by tak hrálo. Ne, je to tak skutečně povídej. Vršovické divadlo Mana. Wow, takže prosím vás, tak pojďte si vy dva, teda, co jste trefili Manu, můžu vás poprosit, přijdete si pro lístky k nám. Pojďte, to je teda takže tady to tepe. Rád vám předám dvě stupenky na představení, které se jmenuje Mléčné sklo. Je to divadlo Mana, příští středu od 7:30. Jo, tak to je krásný. Užijte gratulujeme. Si to? Je to první zada. Losování proběhlo podle pravidel, říkám jako notářka. A samozřejmě i dáma v pruhovaném. Dáma v pruhovaném. Lístečky? Vy jste také trefila. Jste to také trefila? Jste překvapená, ale vy jste vyhrála. Potlesk pro vás. Také gratuluji. Takže před Vánocema vidíme se příští středu. Užijte si to. Taky. Děkujeme i vám, co jste se účastnili, i to by Martin, tak Mléčné sklo, tak jaké jde představení, teď bys neprozrať teda úplně o co jde, ale maličko navnáť aspoň, nebo... Mléčné sklo je představení, které napsal Marek Epstein, jeden z našich, myslím, opravdu nejlepších scénáristů vůbec, ať jsou to divadelní hry, nebo filmové scénáře, či televizní. A je to takový jako drsnej, hodně drsnej příběh, který on vlastně napsal podle noticky, kterou četl někde v novinách kdysi a z toho udělal celé divadelní představení. Je to takový hodně drsný, to říkám rovnou, ale zároveň zábavný. Dost se tam zpívá, protože, a to můžu prozradit, detektiv, kterého hrají, tak má zálibu ve zpěvu a chodí do karaoke baru. Když mu je hodně špatně, tak si chodí do karaoke baru zaspívat. A, takže jsou tam takový jako zajímavý situace. Poentu, myslím, což mě vždycky nejvíc baví, nebudete čekat, to vám říkám rovnou, že a to... A nebudeme vám ji říkat. Nebudeme vám ji říkat. A většinou o pauze, co vždycky tam byli lidi, tak si říkají, kam tohle ještě může jít dál. Tak já myslím, že jako navnazení to naprosto stačí. Každopádně, kdo by chtěl se kdykoliv přijít podívat na to, to už asi nebudu vdávat ty lístky, ale podívejte se, kdy hrajeme Mléčné sklo, protože myslím, že to fakt stojí za to. Je to původní česká věc? Je to původní česká věc a hlavně detektivka na divadle je strašně málo. To se skoro nehraje, to je žádné, který se na divadle příliš jako nehraje, takže i v tom je to výjimečné. Ale ještě mi řekni už jenom stručně, zase si zahrajeme, ale jenom je moc jiný tenhle tvůj detektiv od tvýho Strouhala? Je hodně jiný. Jo. Pěkně. A pořád je to Martin Dejda. Já se pořád záměrně točím kolem té improvizace, protože je to disciplína, kterou mám hrozně ráda. Vlastně mě baví, čím jsem starší. A vím, jak velké je to řemeslo. Jak moc lidi myslí, že to je jako
uvolněné cokoliv a ono vůbec ne. Když jsi s tím začínal, kdo byl tvým největším jako průvodcem, učitelem, inspirátorem a stalo se ti někdy, že to, protože to je nějakým způsobem řemeslo, právě že to není takzvaná cuchcárna, že to někdy vůbec nešlo, že se třeba dočkal nějakýho fakt trapasu a prostě vůbec nevěděl si, jak dál, že tě to jako zastavilo, to, co ta divadelní hra tě někdy jako udrží, takže ta improvizace tě prostě pustila? Samozřejmě, že se to stane. Stane se to ve chvíli, kdy o té improvizaci člověk nepřemýšlí dopředu. Jo, musíš prostě mít něco v hlavě, jo, to jako, jinak to nejde. Z fleku úplně, to mohou, možná jsou tací géniové, kteří to zvládnou takhle z fleku. Mými učiteli byla ta Ypsilonka celá, protože ta je na tom založená víceméně, jo. Ta Ypsilonce se bez toho vlastně neobejdeš, jo, protože tam to není, ty divadelní hry se tvoří. 80% divadelních her v Ypsilonce se tvoří během zkoušení, nejsou napsaný. Jo, takže to kostru máte nějakou, a v té se držíš, jo, a ta ti umožňuje různý prostě tady odbočit, ale vždycky se musíš vrátit, jo, aby si dal možnost i těm kolegům v tom jakoby plavat, ale vždycky musíš přesně jít tu lineu, musíš mít jednu, jo. Takže ta představení u nás vzniká, já si pamatuju, pro mě to byl šok, pro kluka ze školy, že prostě týden před představením, před premiérou jsme neměli prostě scénář ještě. Protože se to prostě psalo, tvořilo se to a ten princip tý Ypsilonky je na tom postavený. Jsou potom hry, které jsou jakoby daný, jako když jsme dělali Otela, jo, nebo se dělala Prodaná nevěsta, ale zase se dělá s tím ypsilonkovským jakoby nádechem, že tam je stejně 30% improvizace, která se tam přinese zvenku, ty nápady, které ty lidi mají jakoby navíc k tomu, právě byly to, na co, kvůli čemu se do té Ypsilonky chodilo. Jo, jednak prostě dřív to byly i skrytý významy, že tam byly opravdu představení, který je zase hráli ještě proti něčemu jinému. Čili ten divák byl naladěný na to, jako co tam ještě uslyší a o čem budou hrát. A to mi říkám, víš, jsme v době, že to skáču, ale protože jsi mě teď inspiroval. Takže improvizace, jo, vidíš, odbočuju od linky, promiň, ale vrátíme se. Je doba, kdy je už zase možnost mít skrytý význam, vznikají nové skryté významy, nebo to jako úplně odešlo, řekněme, politicky s jinou dobou? Úplně to neodešlo. Jo. Dá se najít, je to samozřejmě úplně jinde a je to minimum. Jo. Musíš, jako, mě právě v Pánský šatně mám tam dvě takové jakoby místa, které narážejí na nějaké politické věci a ty vlastně vznikaly 2 roky. Jsem si to tak jako hledal, protože je to úplně něco jiného. Jako skutečně, tím 90. rokem tenhle ten způsob vlastně divadla úplně skončil. Ze dne na den. Jo, vlastně to najednou bylo úplně o něčem jiným. A my, ta Ypsilonka se taky začala hledat několik let, protože na tom opravdu ta představení byla postavená. Například moje první představení v Ypsilonce, to bylo vosková figura, která byla o carském Rusku, ale úplně personifikovaný do té doby prostě na ten politbyro a generální tajemníky a všechno. To bylo jednak jedný. Ty lidi to v tom cítili, četli to v tom, prostě bavilo je to, chtěli to takhle z toho cítit. Jo? To samozřejmě skončilo tím 90. rokem, čili tahle ta věc, tahle ta politika se musela úplně najednou změnit. Jo? Ale říkám, pořád ještě jsou, už dneska zase jsou, ty musíš mít hlavně ty terče, který chceš trefit, jo. A oni jsou zase, jako, ty terče si vybereš, takže jako je možný dneska už zase najít si tu míru té politické satry. Bohužel blbý je to, že dneska najednou já říkám, že se nám malinko ztrácí humor ze všeho, protože jakousi tou politickou korektností, a nejen politickou, a všeobecnou korektností najednou, jakoby si nemůže člověk dělat legraci. Já jsem říkal vždycky, každý král za středověku měl svýho šaška, jak se zpívá v té písni Voskovce Amerika, ten mu řekl pravdu, ten ho za to nakop a všichni si jeli dál. Ale ve chvíli, kdy nebude, ten humor je obraz společenských nešvarů, politických, etnických, národnostních, všechno, to prostě nese ten humor. Ale já nevím, kdy si ty naposledy, nebo vy všichni jste slyšeli dobrý vtip. Vtipy se ztrácejí ze světa, najednou všechno, ten humor se ztrácí, jo, a to mi na tom je strašně jakoby líto, jo. A to tehdy bylo. To prostě bylo úplně něco jiného. Bylo to jako, ku podivu, to bylo daleko svobodnější než dneska. Mluvili jsme s Martinem Dejdarem, hercem, moderátorem, i o tom, že humor se vytrácí z různých důvodů, ale myslím, že jen tak něco ho zase nezničí. Radio Café Vinohradská 12 je toho důkazem, nasmáli jsme se dnes hodně. Věřím, že k tomu ještě dojde, protože mě teda sám osobně přijde dost humorný, dobrý, vlastně skvělý, že tebe na
přijímačky připravoval Olda Kaiser. Už si o tom párkrát mluvil, to úplná novinka není, ačkoliv už se tady ozval smích. Už ta reakce. Ale nikde si nikde úplně nepopsal, aspoň jsem to nenašla. Jako jak tě vedl, co ti říkal? Co říká Olda Kaiser, když připravuje malého chlapce? Mladého, pro malého, ne? S krásnou chodiny. Ano, jak, když ho připravuje na zkoušku, jak to jako vypadá? Hele, bylo to skvělý, jo. Já vlastně... To nepochybně. Do dneška, já se na to budu jednou muset zeptat, já do dneška nevím, proč to udělal. Fakt to vůbec to nechápu, proč vlastně jako to udělá ten Olda, nevím. Jednou se ho na to zeptám. Možná ano, možná ne, lepší nevědět. Dobrý. Ale každopádně on mi vybral vlastně ty věci, které se dělali na zkouškách, to znamená, že mi vybral ty monology, prózu, co budu jako říkat, i básničku, všechno mi vybral. A vždycky jednou za 14 dní já jsem přifrčel vlakem do Prahy, jo, od nás, a oni tehdy bydali v Jámě, v Lucerně, v paláci Lucerna, takže jsem to jenom doběhl a celou sobotu jsem tady strávil a dělali jsme prostě na jednotlivých těch výstupech, čili... To znamená i seriózní věci, to nebylo jenom, že by jako legrácky lidi se představějí, že nějaký prostě právě improvizace, legrace... Ne, vůbec ne. Ne, opravdu seriózně. Naprosto seriózně, protože já si ty monology pamatuju, to byl, jeden byl řeč Marka Aurelia, jo, z Cezara vlastně. Pak jsem měl Chlestakova, to byla jako monolog Chlestakova, takový jako ten dlouhej, zábavný, ten opilecký. A třetí to nebyl monolog, to Olda vybral prostě z Kdo chytá žitě, ze Salingera vybral takovou pasáž, kterou jsem říkal jako monolog. Jo? Že to nebylo z žádný hry. Jo. Marka Antonia, ne Aurelia, Marcus Antonius. Takže to byly vlastně jako seriózní texty. Básničku vybral od Jiřího Ortena, a z prózu jsem četl Klabzovou jedenáctku. Jo, to bylo jako výborný. A potom, to bylo, nejlepší bylo to, že já jsem začal jezdit někdy v listopadu to bylo, a zkoušky byly v lednu, čili takhle jako ten podzim jsem jakoby jezdíval sem do Prahy. A oni mi týden před přijímačkama na Damu, někdy v tom lednu, koncem ledna, udělali u Oldy doma jakoby speciální přijímačky. Jako zkušební, jako na nečisto. Na nečisto, jak to jako bude vypadat. Jakože celá komise. Celá komise. A komise, tam byla Nadia, předpokládám. Tam byla Nadia Konvalinková, Olda Kaiser, Jirka Lábus přišel a čtvrtým členem byl tatínek Nadí Konvalinkový, pan Konvalinka, starý. Tam už vlastně začala ta pánská šatna trošku. Tam už to trošku začalo. A skutečně normálně, já jsem přijel na celý den, já jsem je teda trošičku převez. Jo, já jsem jim přivez úplatky. Jo. Já jsem přes bábovku od maminky a pak jsem si vyrobil takový kufřík tehdy a nastříhal jsem si papíry a noviny jako peníze a na každý nahoru jsem nastrkal stovku, že to vypadalo, že jim vezu milion, jo. Takže jako, jsem jim přivez takový jako for v kufříku a pak celý den oni mi skutečně dávali úkoly. Všechny ty monology jsem musel projet, všechno pak mi dávali. I pohybový? Pohybový, etídy mi dávali různý, jo. A pak, a to... možná to může někdo vyzkoušet, jestli chce, mi řekli, prosím tě, jedinou věc, kterou chceme, aby si řekl, pak mi dělali, jediná věc, která i se lišila od těch zkoušek jejich, tady v Jámě a na tý Damu, byl politický pohovor, ten byl úplně jiný. Jo, tam, říkali mi, na tohle zapomeň, jo, tohle neříkej, jediný, co jim řekni, že tě připravoval Kaiser s Lábusem. Tak možná je to zaklínadlo, vzali mě, jo. Třeba jsem se ani nemusel trápit, jako jo, ale... Takže to bylo hrozně fajn. My jsme se vlastně potom 4 roky neviděli. Během toho studia skoro vůbec. Ani nemohl tušit, že přece skončíš všichni s klukama, ne? To jsem mohl vědět. Skutečně byl najednou ve čtvrťáku telefon, jestli bych nešel zkoušet do Ypsilonky. Takže šok, úplně prostě radost, štěstí, nádhera. A bylo to jedno představení, který jsem přišel na první čtenou, ti herci řekli všichni, to je tak blbý, že to nebudem hrát. A tady já jako jenom uvedu příklad, jaký je rozdíl mezi titulní a hlavní rolí. Já byl angažován na titulní roli. Tehdy jsem si myslel, že je i hlavní. To představení se jmenovalo Opice a ženich. Hádejte, která ta role mi byla z těch titulních přištěna. Ano, ženich to nebyl a pochopil jsem, že to ani hlavní role není, ale jako... No a pak se začala zkoušet díky tomu vosková figura a ta byla prostě fam. To bylo jedno z nejlepších vůbec představení, co jsem tam kdy hrál. Martine, povídala bych do nekonečna. Možná bychom se dostali i ke specialistům. V každém případě byl to speciální a humor, že je, což je asi to nejkrásnější. Tobě za chvilku jede vlak, já tě musím pustit, ano, Martine. Ano, ale bylo, strašně to uteklo, mě to je taky líto. Pojď tě dát voják někdy. Dáme a moc rádi tě pozvem. Děkujeme za humor, za soutěž, za lístky.
Zítra skladatel Ondřej Soukup a teď už krásný den vám všem. Díky moc a pozdravujte Ondřeje. Vyřídím. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.